Ale musíte, jednou táhne jeden, podruhý táhne druhý. Tak teď táhni ty a teď tak. A netlačit, jenom tahat, netlačit, jenom tahat. Tak jim to drž. Tak, pojď. Jo? Hele, to jim půjde dobře. Jo, necháme celou Jenom špičku řízne. No tak, Matěj. Ale kájo! Ale to prej byl takhle vyšší. Ty už si pil, ty nemůžeš. Sami, jo? Ne ono. Já to podržím, držte. Rychle uteč, Dej, samou trošku. Koudý zalejš kafe jak Jako? Mali třeho ruce musíme. No je, no. Ta nastupující generace. Fuj, tak. Tak, vezmeme špičku kucí. Hele, vy jste to zdali tomu. Malý třeho ruce. Hele, ne,